Atletika je královna sportu. Česká atletika má několik královen tohoto sportu, jako je například Jarmila Kratochvílová, Bára Špotáková, Zuzka Hejnová a moje oblíbenkyně Helena Fibingerová. A dneska mám radost, že vám mohu představit dvě princezny české atletiky. Máme tady Ester a máme tady Nikču, se kterými si probereme některé mýty atletiky. První mýtus, který mě napadá, se váže ke skoku do výšky. Musí na to být nutně vysoký? No tak samozřejmě, centimetry se ti hodí, ale jako jestli seš menšího vzrůstu a máš dobrý kotník, tak to dáš úplně v pohodě. Takhle, mám dobrý kotník. Tak jestli se z něho umíš dobře odrazit, tak i ty skočíš třeba ty 2 metry. Fakt? Takže jde hlavně o techniku. Jo, přesně. Technika, přátelé, to je to tajemství. Atletika má nepochybně celou řadu zajímavých disciplín. Na mě to ovšem působí trochu tak, že je to sport pro samotáře, nebo ne? Já bych neřekla, že to úplně je pravda, protože když se tady podíváš kolem, tak si myslím, že tady je dost skupinek lidí, takže to není pravda úplně. No přesně tak, když jdem na soustředění, tak se tam jdem užít, jdem jako velká banda a vždycky je to hrozná sranda. Další mýtus vyvrácen. Holky mi vysvětlili, že na skok vysoký nutně nemusí být obr. Ovšem na hod koulema? To už asi jo, ne? No tak zaprvé to teda není hod koulema, ale vrch koulí. Dobře. To samozřejmě hodí, když seš řízek. Ale jako jestli nejseš, tak se to postupem času dá jako natrénovat a můžeš třeba házet jako naši nejlepší vícebojaři k 16 metrům. To je dobrý, ne? To je super, já myslím, že řízek jsem. Na jedné věci se ale shodnout musíme. Jediný, kdo je rychlej v atletice, jsou přece sprinteři. No, tak to počkej, to vůbec není pravda. I maratonci jsou mega rychlí. No počkej, jak to? No, protože si umějí rozložit tu sílu na konečnou fázi té tratě. Já už tomu nevím. A jako vůbec. Hele, a víš ty vůbec, koťáku, co patří do toho víceboje? Tam jsou dva disciplíny. Ano, pochopitelně. No, tak povídej. Je tam běh na 100 metrů, je tam běh na 1500 metrů, je tam skok do písku, je tam skok do výšky, je tam skok po tyči. A je tam sestava se stůlou. Nebo ne? Jo, jasně, to tam je určitě. Takhle, nejsem si jistý, pokud víte vy, tak nám to zkuste napsat sem dolů do komentářů. Děkujeme. 23. až 28.6.2019 Liberecký kraj a olympiáda dětí a mládeže. Přijďte si vyzkoušet třeba právě atletiku. I my jsme tam byli a stojí to za to.